Ahoj lidi, já vás vítám na dnešním streamu, klasickým pondělním. Dneska to bude takový trošku punk. Protože jsme si řekli, že to bude jako fajn a máme punk rádi, teda kromě Flygana, ten má rád lidovky, ale... Punk je mrtvej. Bože, no. Golfu, proč? Pedro z nás nejstarší, jak ten to umí prostě. Jeď! Ježiši, Hero! No to snad, já se na to vykašlu, vole. Čau, Staroko, mám tě rád, Flygane, mám tě rád, Vedry, mám tě rád. Ale tebe nemá rád, Pedro. No, to je špatný. To teda je absolutně špatná taktika, mám minutu a půl. Počkej, třeba tam dojede. Teď se zase blbě. To je vůl. Důležité, aby fungoval. Yes! Ježiši Kriste, tak to je ale... O ano, tohle bude díra pětné. Ne, prosím. To je a co, škoda. Ježiš, já jsem blbec! Já jsem to viděl. Ne, takový upřímný smích. Já to bylo úplně od srdce. To bylo úplně slyšet. Ach jo, ne. Preč. Jirka není slyšet. PewDiePie tady... je tady taky, ale nejde slyšet. Neboj. Ne! No jo, ty jsi americký Beach Boy, to všichni víme. Tady vidíme Flygana v jeho přirozené pozici, jak prohrává, jinak už to ani neumí. A teď se dívejte, jo, na ten zázrak z čistého nebe. Taky. To mám rád. A, hole in one! Je to tam. Lidi, zval jsem i Gamera, i Jirku, i Hause, i Menta, i Baxe, ale mohli jenom tady ty, jenom tyhle čtyři prostě. Jenom, takový jenom odpad, tyhle, no. Taková ta sorry, no. Záloha prostě, down level. Fakt když sorry, už no. Nic, tak tyhle. A teďka, teďka vystřel Pedra, Ne, yes! Ty hajzle jede. Tam je. Tak na prostě rukovnici. Ach, konečně. No! Nice. Jo, jeden dílek a jeden třetina. Stačí říct. Ty jsi byl hol! Musí tady odsajde jeden a jedna třetina zblízka, no, teď to půjde. Ty jsi byl hol! Hadu, jednu třetinu. Tři musí naplnit. Ty jsi hol! Ne! Wow! Do dírky, šup do dírky! Která je ta správná, ta levá nebo ta pravá? Levá, pravá. Pravá, já nevím. Levá, ta pravá. Ty krát. Ne, to si. Vedry to vzal přes Juliana. Jej, Vedry. Jo, počkej, aha, já se nevracím. Přes Juliana pryč a pak tunelem. Jej, Vedry. To je nám líto. Čáry, máry, asi na káry. To je sviňák. Co je? Tak takhle to ne. Ne, já jsem spad taky. Někdo ti píše, Pedro nekřič, já mám sluchátka, tohle vůbec nevyslíte ty diváky. Ale když si dáš na těch sluchátkách volume ještě víc, uslyšíš to Jirku. To je takový easter egg, jenom musíte naladit určitý decibel, kdy jde slyšet Jirka. Tak, to je nejoblíbenější aktivita stérit, trefovat se někomu do pusy. Já to fiknu tudna. Kdybys pořád jenom něco fikal. Tvojí malou kouli. No. Ne, nastav tam, dělej! Pedro, všichni píšou vtip, kurně, už ho tam nahoď. To je takový tus. To je takový to divoký zvíře, šelma to je, myslím. Jo, že? Ježišmarja! Yes, Fly, krásně! Co to je? Výborně, Fly, co je? Přes tu kitku. Co je, Fly? Přes tu flóru. To je v Praze, ne, Flóra? Jo, tam je IMAX. O, cože, já jsem ve vedení? No jaký je rozdíl mezi jako takovou růžovou a takovou jako nusně fio? Proboha. 30 let. Tak ale Pedro, teď to musíš, to nesmíš. No Pedro, kdy už si řekneš ten vtip, tu už to jak, jako ono? Tam někdo, ten jsem slyšela. Ty kudy tudy do Betléma, ale... Ale musíš, jejda Vedry, jejda Vedry, ajajaj. Ej, karambo, BOOM! O, to snad! Pedry! Hej, Pedry! Pedril! Ne! Peja! Jo, Peja! Čup, ne! Peja! Zbluňk, Peja! Já tuhle hru nemám rád! Pojď tam, do dírky! Škoda. Do Jirky? Jirko, slyšel jsi to? Jirko, to skoro zbiju. Chlapci,
Tahle hra ve mě vyvolává bolest. Už tak klesá. Už to klesá, no. Že Flygan podle mě přestal mluvit, přestal hlásit prostě. Už to klesá, to kleslo, no, jsem si všímal to. Zbarvení. Všichni, co jsou starší a už mají fialovou vagínu nebo co. Všechny babi si ji zkontrolovali, viděli fialovou, tak radši odešli. Pro boha. Jo, ne. Ale jemně, zas moc tak daleko ne. Vidíš tu tyč napravo? Ne. Zas tak moc jemně ne. Ale byl jsem jemnej. Musíš trošku jako hrubej. Já když někdy řeknu, že jsem jemnej, tak prostě... Někdy ta jemnost není dobrá, někdo má prostě, no nic. Tak se mi to líbí. Chceš jít do basy, můj táta je policajt. Ty jo, fakt, hej, radši ticho, hej, kluci, pojďte. Taková pěkná otázka. Pane Petr Pedro, zatýkáme vás za špatný vtip. Máte právo nevypovídat a neříkat vtipy. Každý vtip, co teď řeknete, bude u soudu použít proti vám. Je to fialový a smrti ne. To je co je to? Pedro vtip. A zpátky. Ne. Do prkonči. Čau, dítej, ne? Čau, dí. Čau. Čau. Hej, já se strašně moc omlouvám, úplně hrozivost. Ne, já se... jako píšeme si, no. Škoda, jako, je mi no, to náš... něco o tvé osobnosti, no, to, co říkali všichni, je pravda, no. Hej, já se fakt strašně moc omlouvám. Ještě jednou. Takže já jsem to... Tak dobře, dí, řekni vtip a bude to všechno smazaný, ale dobrý. Trapné 9, vtipy Google 8. Víte, co se stane s hrochem po roce od jeho pátých narozenin? Bude mu 6. No, asi. Mister komedie. Tak dobrý, tak děkujeme, tak už to radši stačí. Odkazy na kanály kluku máte taky tady v popisku videa, takže na ně rozhodně mrkněte, protože točí super videa. Já se budu těšit zase někdy příště, minimálně příští pondělí opět na streamu. Mějte se, díky moc a ahoj.